Čau, ještě než začneme, tak bych vás chtěl všechny pozvat na můj dnešní livestream, který bude od 18.00 na Facebooku, budeme streamovat 5M, bude to poměrně dlouhý stream, pokud se všechno povede, no a na závěr si zahrajeme i s fanouškama. Takže doražte, budu se na vás těšit, teď jdeme na video. Čau, zdraví tě Honza Hrouda přímo tady z 5M-ka, vítejte v mém světě, dneska máme krásný den, podívejte se, tohle nějaká jachta zaparkovaná. Bohužel, ještě není moje, zatím jsem neviděl. Chtěl jsem říct původně neokradl, ale já jsem poctivý podnikatel. Samozřejmě, poctivý podnikatel v této hře. Takže jsem ještě neviděl dostatek na to, aby jsme si takovou jachtu mohli dovolit, ale jednou snad jo, já věřím, že to jednou vyjde. Každopádně, dneska se nacházíme na této krásné garáži, která je u vody, protože je většinou klidnější. Z jednoho prostého důvodu chtěl bych vám ukázat moje auta ve 5M. Chtěl bych vám ukázat, jaký auta tady v Diamond City vlastním. Je jich poměrně dost, nebudu vám ukazovat asi jenom auta, ukážu vám i všechno ostatní. No a začneme hned prvním autem, a to tímto Evolutionem. První si ho zaparkujeme hezky, ukážeme si ho. Tohle auto je podle mě strašně super na nákup, když jste tady na serveru ve 5M-ku na začátek a chcete mít rychlý auto. Je extrémně rychlý už od základu, je strašně pěkný, mám ho teda v zelený barvě, což spoustu lidí považuje jako zhýralost, ale mě to je vlastně trochu jedno, je to můj zelený ment mobil, myslím si, že tahle Poison Green mu vlastně vůbec nevadí. Funguje extrémně dobře. Mám pocit, že stojí asi 450 tisíc, takže na začátek, ve chvíli, kdy vyděláte nějaký peníze, si myslím, že je absolutně nejlepší. Podíváme se na interiér, klasický Evo. Připoutáme se samozřejmě a pojedeme se projet a vyzkoušíme, jaký tohle Evo je. No a podle těch čar, který tady vidíte na zemi, tušíte, v čem je dobrý. Je extrémně rychlý a dá se s ním poměrně dobře driftovat. Když to tady správně nakopnem, tak vidíte, že opravdu není problém to urvat a pokračovat v našem. A já to potom odvezu k mechanikovi. Teď se v klidu můžeme jít projet, nasedneme. Ježišmaria. Moment, já si myslím, že bych tady měl mít odhozený přesně z tohohle důvodu. Ještě jeden přední nárazník, dejte mi chvíli, já tam skočím. No, ten lak bude chtít ještě asi trochu doleštit, ale pro účely tohoto videa to postačí. Pojďme do něj nasednout a jdeme se trochu projet. Dneska by neměl být snad takovej provoz, takže já si zapnu pásy a uvidíme, jak to půjde. Když dáme plnej, tak opravdu vidíte, že ukočírovat plnej výkon, když zabere turbo, není vůbec sranda. Protože auto má extrémně rychlou akceleraci, ale zároveň žádný stabilizační systémy tady úplně nefungují, takže je opravdu dost jednoduchý. Maximální rychlost není až tak vysoká, mám pocit, že něco kolem 250, hned to vlastně zjistíme, ale pořád je to poměrně starý auto, takže mu to můžeme odpustit. Tady dáme samozřejmě, to bylo těsný. Tady budeme mít takovou pěknou rovinku za chvíli, teď se nám to dostalo trochu do smyku, vidíte? Tohle auto je hodně nebezpečný, sice je super koupit si ho na začátek, ale udržet ho na té silnici zabere ohromně moc práce. To, co je důležité říct, je, že takhle se chová v základu, není to žádný tuning. Tak jo, teď tady na té rovince můžeme zjistit top speed, takže sledujeme tachometr, 260, 261, mám pocit, že kolem 265 je maximální rychlost. Já tady opatrně zajedu na odstavný pruh. Dáme levej blinker. Blikáme, můžeme jet. No, asi máte představu o tom, jak dobře tohle Evo funguje. Je to jedno z mých oblíbenějších aut, zvlášť když tady napadne sníh, tak se extrémně klouže a je to opravdu sranda. Ale musíte si dávat pozor, protože vás tohle auto dokáže slušně vytrestat. Já teď zajedu na garáž a ukážeme si další auto. Půjdeme asi hezky po pořadě, moje další vozidlo má SPZ-ku DHV 324, což upřímně nevím, co teď přesně je.
O, to je můj úplně první Mercedes, který jsem měl v téhle hře. No jo. Tohle je podle mě úplně nejlepší auto, pokud začínáte na serveru, protože poměr cena-výkon je absolutně nejlepší. Mám pocit, že nový stojí něco kolem 120 tisíc dolarů, což je superová cena za tohle auto. Máte tam 4 místa, nějaký rozumný kufr, můžeme se na něj podívat, schválně, co tam mám. Moment, otevřeme si ho. Co máme v kufru? A nemáme tam vůbec nic, takže bezpečný kufr, legální kufr. Jo, podívejte se na to. Zvolil jsem oranžovou barvu, chtěl jsem původně černou, ale byl tam nějaký hrozně aktivní mechanik, který by prostě nechtěl dát černou barvu, protože černý je každý auto, tak říkám fajn. Ty kola jsou podle mě naprosto nádherný, mám tam nelegální zatmavení skel, což není úplně dobrý, podíváme se na interiér. Starý 90-kovej, tohle možná dokonce 80-kovej Mercedes, pěkný, pěkný, jsem spokojený. Nevím, proč tady tenhle ten krouží furt do kolečka, ale my to obkroužíme za ním a pojedeme se trochu projet. Není to absolutně rychlý, jako je to nejrychlejší z těch nejlevnějších aut, tohle jste dokonce na full tuning dokonce. Ale zase ušetříte za pokuty, jo, pokuty za rychlost nebudou už vaším problémem, protože jak vidíte, když tomu dám plnej knedlík, tak jako než se to vyšplhá na nějaký 200, tak to trvá opravdu dlouho a už to začíná být nebezpečný. Další věc je, že bezpečnost tohohle auta bude asi taky špatná, takže když už byste jeli ty 200, tak to nebude úplně safe. Je to dobrý auto do začátku, já si ho nechám už spíš jenom z takového vzpomínkového důvodu, protože je mi líto prodat moje první auto, který jsem tady měl. Takže ještě si ho plánuju nechat, asi ho ani nikdy neprodám. Ale je to dobrý auto, je to fajn stylový auto, pokud chcete vypadat jako, že patříte k mafii, dáte si ho do černý, zatmavíte skla. No a budete mít pěkný, poměrně pomalý, ale zase fajn auto pro 4 lidi za super cenu. Takže tohle je za mě superový auto a doporučoval bych se ho koupit pro začátek. Co je tohle? Oh, mám i kolo, samozřejmě to možná nebudeme muset ani sundávat. Tohle je kolo, na kterém jsme se pokusili pokořit rekord a chtěli jsme dostat pokutu za rychlost na kole. Ano, přesně tak, chtěli jsme udělat pokutu za rychlost na kole. Bohužel jsme se dostali těsně na ten limit, kdy nám mohli dát pokutu, ale zároveň nemuseli a nepodařilo se nám to, ale zkusíme hodně trénovat a třeba najdeme kolo, se kterým to do budoucna půjde. Každopádně tohle kolo to není, ale je to závodní kolo, jo, můžete s ním jezdit hodně rychle, ale o kolech by vám něco řekl asi spíš rady, to je jejich největší fanoušek. Další auto, který mám ve své garáži, není moje. Je to Radyho auto, který mi ho vlastně teď půjčil a já ho zkouším. Je to Nissan Skyline R34, auto, který určitě všichni moc dobře znáte. Je teda ve stříbrné barvě, což je pro spoustu lidí nepředstavitelný. Není to ve full tuningu, což znamená, že to asi nebude ani tak rychlý, ale je to klasický Skyline, jenom má řízení na správné straně, což je samozřejmě skvělý a oceňujeme auta s řízením vlevo, ale jak vidíte, normálně GTR-ko, takže se připoutáme a jdeme ho vyzkoušet. Akcelerace na tom není vůbec zlé, na takhle starý auto na tom není vůbec zlé. Top speed není ale vůbec velký, je dokonce menší než na tom Evo, protože to Evo má už nějakou úpravu. Tohle mám pocit, že je úplně v základu a maximální rychlost je kolem 220 km, což není žádná sláva, ano, není to žádná sláva. Ale ve chvíli, kdy tohle auto vezmete, trochu ho upravíte, tak si myslím, že by to mohla být parádní hračka na nějaký ježdění, možná závodění. Nevím, jak moc efektivní by to bylo na ujíždění před policií, protože ty mají bohužel ještě rychlejší auta, ale pořád je to hezký Skyline. Tohle auto, jak říkám, není moje, asi si ho tady neplánuji ani koupit. Maximálně, že by mi ho rady nechal za nějakou dobrou cenu, ale to se spolu samozřejmě musíme ještě domluvit. No a vy víte, kdybych si vybíral mezi Skylinem a Suprou, jaký auto bych si vybral. Přesně tak, je to tahle krásná pravostranná Supra 4. generace. Nechal jsem si ji dovíz do města kvůli tomu, že jsem si řekl, že bych si tady mohl pozbírat auta, který vlastním v reálu. A Supra byla samozřejmě možnost číslo jedna, kterou jsem tady chtěl.
Má teda červený sedačky, který já tam nemám zatím, možná třeba někdy mít budu. Má faceliftový světla, to jsou ty černý, jak vidíme. Je samozřejmě v černý barvě, kola jsou hodně podobný jako ty, co mám, akorát má leštěný ty lemy, nebo jak se tomu vlastně správně říká. Ty vnitřky kol, všichni si rozumíme. Okapová trubka místo vejfuku to splňuje, takže stejně jako v reálu. Jo, nasednout ze správné strany a půjdeme se projet. Tohle auto tady mám udělaný na drifty, protože jak všichni víte, občas se rád sklouznu, takže se pojďme připoutat. A jdeme se projet, tady u toho auta nemá absolutně cenu zkoušet maximální rychlost, ale je to celý jenom o tom si pěkně zadriftovat, protože ten drift handling, který na tomhle autě je, je naprosto boží. Nejlepší to je v horách, tam mě to fakt jako extrémně baví. My tady hory nemáme, tak si to zkusíme aspoň trošku ve městě, ale bude muset dávat bacha, protože to nemají rádi moc policajti. Ale jak vidíte, to auto je extrémně výkonný, takže je těžký ho udržet jinak než ve smyku. Což není jako moje Supra. Zatím. Tady si dáme samozřejmě zatáčku. 180 kovou. Tady máme nějaký parkoviště, tam to můžeme protáhnout. Vyletět ven. A vrátíme se zase zpátky. Můžeme si samozřejmě někdy udělat celý video ve 5M jenom o driftování. Ale na to máme ještě trochu času. Můžeme to klidně nechat na příště. Dneska si ukazujeme všechny auta, takže když by vás to zajímalo samozřejmě, dejte vědět do komentářů a já to rád natočím. Ale jak vidíte, Supra funguje skvěle. Můžeme tady, o ne, tenhle se drift se mi nepoved. Ale jo, nakonec jsme ho dorovnali. Tady zkusíme nesrazit kužely. Samozřejmě pohled zevnitř. Tady ta ikonická palubní deska Supry. Jo, zadní sedačky, stěrač, všechno. Je to pěkný. Pěkný auto. Mám ho rád, jdeme ho uklidit do garáže. Takže kdybyste do příště chtěli třeba video, jak ve 5M driftujem, můžu vzít celou tady svoji drifterskou crew, tak můžeme něco natočit. Dejte like a napište něco do komentářů. A další kolo, to je náhodička. Jo, s tímhle kolem jsme samozřejmě byli vyjet Mount Chiliad, protože GTAčko je poměrně zábavný, pokud používáte úplně všechny dopravní prostředky. A tohle je jeden z nich. Na Mount Chiliad je poměrně dost skoků, pokud jedete jako z vrchu až dolů, který jsou dost nebezpečný, zvlášť v RPčku, kde musíte jako případně erpit všechny zranění, nedej bože i smrt. Mně se to podařilo sjet dolů, myslím si, že to je skvělá adrenalinová věc, ale to zase někdy na livestreamu, takže tohle jsou moje dvě kola, který vlastním v GTAčku. No jo, tohle je věc, která mě skoro dostala do kriminálu. Byli jsme se projet na motorkách, samozřejmě v GTAčku, ne v reálu. Vzali jsme svoji skupinu, se kterou jezdíme, no a stala se nám taková nepříjemná věc. Jednak začalo pršet, takže se všechno klouzalo, stejně jako právě teď. No a k tomu po mně začali jít policajti. A teď já jsem měl několik možností. Zastavit, nechat se chytit, dát si pokutu a jít do vězení. Možná jenom na krátkou chvíli, protože za překročení o 50 km v hodině je vězení. No a nebo jim ujet. Já jsem se samozřejmě rozhodl ujet, což se mi trochu vymstilo. Spadl jsem z motorky, naštěstí mě zachránili moji kamarádi, ale tahle motorka je fakt čílená. Je extrémně rychlá, ale není vůbec jednoduchá na ovládání. To si vlastně hned můžeme ukázat. Hrozně se klouže, ale fakt jako extrémním způsobem. Já mám pocit, že už s tím trochu něco mechanici udělali. Ale pořád, jak vidíte, tak na tenhle druh... Ojojojo, přesně. Na tenhle druh motorky je extrémně rychlá a jet s ní 170, 180 je opravdu děsivý zážitek. A ty, když zatočíme, tak vidíte, jak jde do smyku. Jo, a přesně pro tenhle důvod jsem skoro skončil ve vězení. Každopádně, to, co je na ní skvělý, je, že můžete jezdit po zadní, jak dlouho jenom chcete, protože výkon té motorky vám to dovoluje, jenom musíte balancovat, abyste jako neškrtli zadkem a nepřepadli jste. Jinak je to samozřejmě boží, funguje to, ale nedoporučoval bych to dělat v provozu, protože se samozřejmě něco může stát a to nechceme. Já si tady každopádně tu motorku postavím asi vedle kol. No, možná klidně mezi ně. Je to vlastně přece jenom takový motorizovaný kolo. Takže, položíme ji, zamkneme a jdem pro další. Věřili byste mi, že tohle je jedno z mých nejoblíbenějších aut, který jsem si koupil ve 5M-ku?
Tohle je moje BMW X5M. Je to extrémně praktický, extrémně rychlý a koupil jsem si to v době, kdy jsem vlastně provozoval svůj vinařský biznis. Ne, že bych ho teď neprovozoval, jenom to je pozastavený, protože samozřejmě zima, v zimě se nemůže provozovat vinice, takže jsem si koupil tady tu X5, se kterou jsem byl schopnej vozit i víno, protože má obrovský kufr, něco vlastně můžeme ukázat. Když se podíváme, tak bohužel mám momentálně zaseklou tady tu spodní část, ale ta se dá vyklopit, vejde se tam fakt spoustu vína. Další věc je, že to mělo dokonce 4 místa, takže jste pohodlně mohli odvíst kolik chcete vína a dokonce i 3 vaše kamarády, což se hodilo. Používali jsme to vlastně na všechno a bylo to takový pracovní auto. Chtěl bych se ho teď asi zbavit, ale pořád mám rád benzínový auta. Sice se dostaneme k tomu Cybertrucku, samozřejmě, ale benzínový auta jsou benzínový auta. Pojďme se vrátit tady zpátky do garáže. Jo. Tohle je ta rozumnější ze setu mých dvou motorek. Je to taky offroadová motorka, ale ovládá se o dost líp, je pomalejší, má lepší grip, což jsou samozřejmě výhody i nevýhody, protože tím, že je pomalejší, tak s ním moc jako neutečete, ale zase funguje strašně dobře v terénu. Je rychlejší než Sančeska, maximálka na silnici není nějak převratná, jste rádi, že to vytáhnete podle mě na nějakých 150, ale funguje dobře, na zadní to s ní můžete vytáhnout samozřejmě taky, ale to místo, kde je nejlepší, je v terénu. Funguje tam strašně dobře, zařízne se do jakýhokoliv materiálu a prostě jede, takže moc rádi s ní děláme různý výlety, do přírody, na Mount Chiliadu jsme s ní několikrát byli a myslím si, že s ní je poměrně dost velká sranda, takže tuhle motorku si určitě chci nechat, ale ta rychlejší má taky něco do sebe. Nevím upřímně, kterou mám radši, ale tady s tou vím, že nezemřu, když se pojedu projet, takže tak. Pojďme si ji odložit a podíváme se na další auto. Oh yes, tohle je moje chromovaná Lada Niva, kterou jsme si prostě koupili s Radim, jen tak for fun. Je na tom folie, která je lesklá, je to upravený ve full tuningu jenom z jednoho prostého důvodu, aby to vůbec jelo, protože je to fakt pomalý. Dal jsem na to Mercedes kola, aby to vypadalo jako fejkový Gčko, protože jsem si mohl koupit Gčko a neudělal jsem to, každopádně tohle si myslím, že je možná ještě větší stylovka. Je to prostě SUVčko, který můžete vzít kamkoliv. Chtěl bych na to možná ještě hydrauliku. Není to vůbec rychlý. Jak vidíte, tak rozjet se s tím trvá opravdu dlouho i přesto, že to má turbo. Než se dostanete na 100, tak to trvá podle mě tak 10 vteřin minimálně. Což na to, že to je ve full tuningu, je naprosto příšerný. Každopádně já to auto jdu odvíct zase zpátky, na tom není asi co víc ukazovat, jdeme si ukázat poslední auto, který tam je. Ve své garáži mám samozřejmě i klasickou Sančesku, tu tady můžeme jenom zaparkovat vedle tady té KTMky, není to asi důvod, proč bychom to měli projíždět, je to klasická Sančeska, kterou všichni známe z GTAčka, která dokončuje moje trio motorek. Úplně jsem zapomněl, že ji tam mám, by the way. No a moje poslední auto, který je naprosto nesmyslný, je tahle Tesla, o který jsem se stále nerozhodl, jestli si ji chci nechat nebo ne. Podívejte se, já zaparkuji jenom toho bavoráka hned vedle, abyste měli představu, jak velký to vlastně je. Nasednu do něj a zaparkuji vedle, sledujte. To vypadá jako Mini Cooper vedle té Tesly, když to postavíme. To je nesmysl. Takže pořád se mi líbí tahle ta X5 víc než ta Tesla. I z toho důvodu, že zaparkovat s tímhle je poměrně jednodušší než s tímhle. Výhoda je, že ta Tesla má reálně neprůstřelný skla, což znamená, že když vás někdo napadne, tak vám to vlastně vůbec nevadí, ale schánit na to náhradní díly a všechny tyhle věci je poměrně náročný. Myslím si, ale že když se zbavíme toho Rolls Royce, který teď máme v autobazaru, vlastně musíme dost brzo zjistit, jestli se už prodal nebo ne. A jestli si místo toho vezmeme to Porsche, který jste by the way odhlasovali, že si mám vzít, takže o tom ale až zase v dalším videu.
Pro teď odhlasujte, jestli si mám nechat tu Teslu a jestli teda mám dokončit moji celou platbu, protože zatím mám složenou jenom zálohu. Napište mi do komentářů, jestli si mám nechat Teslu nebo ne. Tohle už je ode mě úplně všechno, tohle byla moje garáž, kterou momentálně ve 5M-ku mám. Můžete mi do komentářů napsat vlastně cokoliv, co by se vám tam líbilo. Já vám děkuji, že jste koukali, pokud vás video bavilo, budu hrozně rád, když dáte like, můžete napsat něco do komentářů. No a vidíme se zase příště u dalšího videa. Mějte se krásně, čau! Thank you.